Je 10 hodin a před námi je teď první ze dvou setkání s myšlenkami dánského filozofa, spisovatele Serena Kirkegóra. Jeho dílo získalo ve 20. století světový ohlas a dodnes je spisovatel teolog a také filozof Seren Kierkegaard brán jako předchůdce filozofie existencialismu a také jako tvůrce jeho hlavních témat. Jeho literární činnost je z velké části komentováním vlastního zážitku, kdy se v roce 1841 rozešel se světem a zrušil zasnoubení. Texty otištěné v časopisu Okamžik v roce 1855, z nich bude čerpat naše dnešní ukázka, charakterizují vydavatelé filozofova díla jako tu část jeho textů, v níž autor vede rozhovor s církví. Jako spisovatel je Kierkegaard formou i obsahem jedinečně originální a je také citlivým básníkem. Dává etice a náboženskosti formu nevýdané poezie a krásy. Ukázce z jeho díla bude patřit dnešní a také zítřejší vydání Vltavského pravidelného dopoledního pořadu psáno kurzívou. A dnes uslyšíme esej, který z překladu Milany, Mileny Krausové Lesné pro vysílání připravil Petr Turek. V režii Jaroslava Kodeše čte Rudolf Kvíz. Psáno kurzívou. Každý všední den v 10 hodin. Boží spravedlnost. Povšiml jsi si někdy, jak to chodí v tomto světě? Pak se ti přihodilo asi, co se přihodilo už mnohým před tebou. Že se s nelibostí odvrátil od všeho a s nářkem řekl sám sobě, to, že je spravedlivé řízení, kde je boží spravedlnost. Sahání na cizí majetek, krádež, podvod, vše, co je v poměru k penězům této modle světa, je trestáno, přísně trestáno v tomto světě, i co nelze ani nazvat zločinem, že chudý člověk jen svou tváří, prosím, mimojdoucí, je přísně trestáno. Tak přísné je vše v tomto spravedlivém světě. Ale nejhroznější zločiny, že člověk posvátné věci, pravdu lehce pojímá a tím, že jeho život den ode dne je lží, do toho nezasahuje rušivě žádná trestající spravedlnost. Naopak, on se smí roztahovat bez překážky. Oplétat větší nebo menší kruh třeba celou společnost, která podívujíc se a zbožňujíc odměňuje ho všemi pozemskými statky. Kde je boží spravedlnost? Na to nutno odpovědět, to právě je boží spravedlnost, že ve své hrozné přísnosti dovoluje, aby se tak dělo. Je tu pouhé oko, ale skrývá se. Nechce být spatřena před časem, právě aby se mohla zjevit taková, jaká je. Ale je vidět, když se zjeví, že tu byla přítomna i v nejmenší věci. Kdyby totiž boží spravedlnost rychle trestala, nemohly by vzniknout ani vlastní smrtelné zločiny. Nad tím, kdo ze slabosti, omámen svou touhou, stržen smyslnou vášní, ale přece ze slabosti přišel na cestí, na cestu hříchu. Nad tím se boží spravedlnost smiluje a trestá ho čím dříve, tím lépe. Ale vlastního smrtelného zločince, pamatuj, jak si naříkal, že se zdá, jako by spravedlnost byla mírná a nebo vůbec nebyla. Toho zaslepuje řízení, takže se klamně zdá jeho očím, jako by se jeho život Bohu líbil. Jako by se mu bylo podařilo Boha zaslepit. Jak si hrozná boží spravedlnosti. Nechce tedy nikdo nezneklidňuje touto námitkou proti boží spravedlnosti. Neboť právě, aby byla spravedlností, musí nejprve dovolit, aby zločiny byly dokonány. Ale smrtelné zločiny potřebují, pozor na to, celý život, aby byly dokonány. Jsou smrtelnými zločiny právě proto, že se táhnou celým životem. Ale žádný zločin nemůže být potrestán dříve, než je dokonán. Ta námitka tedy odpadá. Námitka by zněla konečně tak, aby Bůh trestal tak rychle, že by, je to zcela totéž, měl trestat zloděje dříve, než by kradl. Ale má být zločin dokonán, než je trestán, a potřebují-li smrtelné zločiny celého života, aby byly dokonány, pak nemohou být trestány v tomto životě. Trestat je v tomto životě znamenalo by netrestat je, ale zabránit jim. Jakoby neznamenalo trestat krádež, kdyby byl potrestán zloděj, nežli kradl. Ale znamenalo by to zabránit krádeži a jemu zabránit, aby se stal zlodějem. Nenaříkej proto nikdy. Vidíš-li, že hrozné věci se zdaří. Nechť to nepobouří tvou mysl proti Bohu. Nenaříkej, ne, chvěj se. Řekni, bože na nebi, to je tedy jeden ze smrtelných zločinců, jejich zločiny potřebují celé časnosti, aby byly dokonány. A jsou trestány teprve na věčnosti. To je právě přísnost že smrtelné zločiny nejsou trestány na tomto světě. Ano, chvěj se, že jsou zločiny, které potřebují celé časnosti, aby byly dokonány. Ani z ohledu na nás ostatní nemohou být trestány v tomto životě. Chvěj se, ale nenaříkej na boží spravedlnost. Ne. Chvěj se přimýšlence na takovou hroznou přednost, jak strašně to zní, nazvali se to tak, že jsou zločiny, které mohou být trestány pouze ve věčnosti. Že mohou být trestány pouze ve věčnosti. Milosrdný Bože. Každý zločinec, každý hříšník, který může být trestán v tomto světě, může být spasen. Spasen pro věčnost. Ale zločinec, jehož vyznamenáním je, že nemůže být trestán v tomto světě, nemůže být také spasen. Nemůže časným trestem být spasen pro věčnost. Může pouze, to je jeho přednost, být trestán ve věčnosti. Myslíš, že máš příčinu? naříkat na boží spravedlnost. Jsme jen jednou na světě. Tu větu ve světě často slýcháme. Jsme jen jednou na světě. Proto bych si přál spatřit Paříž, nežli zemřu, nebo co nejdříve nahromadit jmění, nebo aspoň se stát něčím velikým ve světě. Vždyť jsme jen jednou na světě. Řidčej se stává, ale stává se to přece, že nějaký člověk má jen jedno přání, zcela určité jediné přání. To praví, to si přeji. Ach, kež se mi splníme přání, neboť, ach, jsme jen jednou na světě. Představ si takového člověka na smrtelném loži. Přání nebylo splněno, ale jeho duše na něm stále vysí a nyní již to není možno. Tu se vzkopí na lůžku, s vášní zoufalství vysloví ještě jednou své přání. O běda nesplní se, běda jsme jen jednou na světě. Zdá se to být strašné a je to skutečně tak. Ale ne tak, jak on to myslí. Neboť strašné není, že přání nebylo splněno. Strašná je vášeň, sníž na něm vysí. Jeho život není skažen, poněvadž jeho přání nebylo splněno, naprosto ne. Je-li jeho život skažen, je to proto, že se nechtěl svého přání vzdát. Nechtěl zvědět nic vyššího ze života, nežli toto jediné přání. Jakoby jeho splnění nebo nesplnění, rozhodlo všecko. Ale v pravdě strašné je proto něco zcela jiného. Kdyby například člověk na svém smrtelném loži seznal, co temně tušil po celý život, ale nikdy nechtěl chápat, že je nutno trpět pro pravdu na tomto světě, chceli být věčně blažen. A žijeme jen jednou, jedinkrát, a jemu to už minulo. A měl to ve své moci. A věčnost nelze změnit. Věčnost, již umírajíce, právě jdeme vstříc jako své budoucnosti. My lidé jsme přirozeně nakloněni hledět na život tímto způsobem. Pokládáme utrpení za zlo, jemuž se každým způsobem musíme snažit uniknout. A podaří se nám to, myslíme, že jednou na smrtelné loži obzvláště budeme moci děkovat Bohu za to, že jsme byli ušetřeni utrpení. My lidé myslíme, že záleží na tom, abychom tímto světem šťastně a dobře proklouzli. A křesťanství míní, že všechny hrůzy vlastně pocházejí z onoho světa. Že hrůzy tohoto světa jsou dětinskosti, srovnány s hrůzami věčnosti, a že právě proto nezáleží na tom, abychom tímto životem šťastně a dobře proklouzli. Nýbrž na tom, abychom trpěli a byli v správném poměru k věčnosti. Jsme jen jednou na světě. Užili si, když přijde smrt svého života dobře, to jest tak, že je v správném poměru k věčnosti, buď Bohu chvála. Není-li tomu tak, je to věčně nenapravitelné. Jsme jen jednou na světě. Jsme jen jednou na světě. Tak to je. A co ty tady jedinkrát žiješ a rozloha toho času zcvrká se každou mizící hodinou, je Bůh lásky na nebi a miluje vroucně i tebe. Ano, miluje. Proto bych chtěl, aby se ty konečně odhodlal k tomu, co on si o tobě přeje kvůli věčnosti. Aby ses odhodlal chtít trpět. To jest, aby ses odhodlal chtít ho milovat. Neboť jeho můžeš milovat pouze utrpením. Čili budeš-li ho milovat tak, jak chce být milován, budeš trpět. Pamatuj, že jsme jen jednou na světě. Zameškal-li si, netrpěl si, vymkl-li se z tomu. To je věčně nenapravitelné. Bůh lásky tě nechce za žádnou cenu nutit, tím by získal něco zcela jiného, než co chce. Jak by mohlo lásce napadnout, vynucovat si lásku? Ale on je láska a z lásky chce, aby činil, co si přeje. A v lásce trpí, jak jen nekonečná a všemohoucí láska může trpět, co žádný člověk nemůže pochopit. Tak trpí, nechceš-li to, co on. Ale dej pozor, Dej pozor, aby čas neuplynul nevyužitkován snad ve zbytečném utrpení. Pamatuj, jsme jen jednou na světě. Může-li ti to pomoci hleď na věc takto? Buď jist, že Bůh v lásce trpí víc, než trpíš ty, aniž by se proto mohl změnit. Ale především pamatuj, jsme jen jednou na světě. Jsou ztráty, které věčně nelze nahradit. Takže věčnost, ještě větší hrůza, vzpomínku ztráty nejen nevymazává, nýbrž je věčným vzpomínáním nastracené. <tějí> Dánský myslitel Seren Kierkegaard zemřel v Kodani v roce 1855 v pouhých 43 letech. Přesto za sebou zanechal víc než 20 tisíc stran textu. Je to dílo, které se stalo jedním z milníků filozofie. A my se s ním na Vltavských vlnách seznamujeme v dnešním a zítřejším vydáním pořadu Psáno kurzívou. Ten dnešní připravil Petr Turek. Eseje Serena Kierkegaarda přeložila Milada Krausová. Lesna. V režii Jaroslava Kodeše četl Rudolf Kvíz.